já jsem pochopil na jedné straně dotaci instruktorů, na druhé straně, že z toho tím pádem mají pro sebe něco, i kdyby to bylo šurnuli, to super, než si to platit sám. Já se chci zeptat na jinou věc. V dobách, kdy se začínalo s lektorskýma kurzama pro instruktory, který pak můžou školit nováčky, tak byly řečeny dvě základní věci. Jedna věc, že nesmí být svébytný oddíl horolezecký, pokud nebude mít aspoň jednoho instruktora, který bude školit nováčky. A za druhý, že bude muset proběhnout ta horoškola v tom smyslu, že přijde vyškolený lektorama vašima instruktor od ČHSu a ten vlastně bude školit jak stávající členy, tak nově přistoupivší nováčky mladěchy. Dneska na jedné straně jsou individuální členové, který si vyplní nebo kliknou na horosvazáckých stránkách, požádají si o individuální členství a přijde jim poštou zaplacená průkazka. S tou chodí dotatér, lezou s ním na pískách, nikdo přes nikoho neprolezou, povinně, tak, aby byli opravdu horolezcem. Jakože já si třeba svoje nováčky školím jako instruktor, teda jediný v táboře, máme tam hromadu děcek, takže děláme pro ně od nuly, jako udělají osmičku, až po opravdu kluky, kteří chtějí něco umět, takže děláme záchranu strhliny na Dachsteinském ledovci. Od malých až po fakt zkušený kluky, jo. A druhá věc, když teda mi přijdou, že přinesou průkazku, teda přihlášku, já ji naskenuju, pošlu, zavedu je jako novýho člena oddílu. Jak jsem já nucený, nebo jakou mám já páku na tyhle nově přistoupivší kluci, kteří řeknou, hle, my si to zaplatíme, průkazku potřebujeme, protože příští týden je dotatér, ale já se s nima nepotkávám ve oddíle, nechodí na stěnu, lezou sami, je to dvojka, která prostě řekla, my chceme teda být ve oddíle, protože tě známe a prostě my to chceme zaplatit, ale vlastně já nemám ani šanci je vyzkoušet z toho, co umějí, ani být u toho, když oni někde lezou a s hruzou zjišťují, že prostě nedělají metodiku tak, jak mají. A já, i když si třeba zaplatím to ze svého a to tolik neřeším, takže jedu na ty kurzy, dělám si prodloužení i na tu zdravou vědu jsem byl. A, tak jak já mám na ně špagát, abych je donutil vlastně se stát právoplatným horolezcem tím, že oni tu horoškolu absolvují vůbec? To jsem se chtěl zeptat.